Takže Dustinovu smrt nezpůsobilo samotné množství drogy, které požil, ale spíše rozhodnutí jeho duše dovolit té dávce, aby ukončila jeho život. Přesně tak. Takže rozhodnutí jeho duše vedlo k biochemické reakci jeho těla? Přesně tak. A kdyby jeho duše nebyla chtěla inkarnaci ukončit, tak by stejná dávka drogy nezpůsobila smrt? A nebo by duše zařídila okolnosti tak, že by prostě neměl takové množství drog, aby se mohl smrtelně předávkovat? Jak by to mohla duše zařídit? Divil jsem se. Jak by mohla duše zařídit, aby auto zabočilo doleva a ne doprava? Řekla na to Valeriina duše. To je dobrá otázka. Jak by mohla duše zařídit, aby auto zabočilo doleva a ne doprava? Nutkání. Uveďme se jako příklad jiného mladého člověka, který přemýšlí o tom, že spáchá sebevraždu předávkováním drogami. A najednou tuto osobnost nějak zasáhne duše. Osobnost se probudí. Má v rukou dost drog na to, aby se zabila, ale nevezme si celé množství. Ale Dustin takový budíček nedostal. Dříve jste řekli, že fyzická inkarnace je možnost naučit se to, co by jinak nebylo možné. Ale podle toho, co si myslím, že vím, existuje spousta bytostí, které se rozhodnou nikdy se neinkarnovat. Pokud je inkarnace jediná cesta, jak se naučit určité věci, proč by potom některé bytosti nechtěly zažít hmotný život? Lidský život neobsahuje úplně všechno, co je důležité pro růst bytosti. Nelze slovy vysvětlit určité věci, které se dají naučit, i když se duše nikdy neinkarnuje na zemi, nebo se neinkarnuje jako lidská osobnost. Využil jsem příležitost a spontánně navázal na téma učení se prostřednictvím protikladů. Vysvětlil jsem, že z mého pohledu, na základě toho, co jsem zjistil, si mnohé duše plánují životy, v nichž osobnost zažívá opak toho, co se chce naučit duše. Když se chce někdo naučit bezpodmínečné lásce a přijde do světa, kde ho druzí soudí, pak je motivován, řekla na to Valeriina duše. Je rozdíl mezi motivací a inspirací. Většina osobností se učí díky motivaci. Země je stvořená tak, že se lidé už tisíce let učí na základě negativních zkušeností. Teď se ale dostáváte dál, čas se zrychluje a vibrace zvyšují. Takže se může začít víc využívat inspirace. Už víckrát jsem slyšel, že duše vkládá do osobnosti určitou energii. Tak se tedy utváří osobnost? Ano. Jaká energie to byla v případě Valerie? Byla jí dána vysoká inteligence, zvědavost, pevná vůle a ochota překonat bolest. Jak duše vytvoří pevnou vůli? Zeptej se Boha, jak stvoří květinu. To se nedá vysvětlit, ani kvantitativně, ani kvalitativně. Pak jsem se zeptal, kolik toho, co člověk ve svém životě zažije, se naplánuje už před narozením. To závisí od různých věcí. Nedělá se to jen jedním způsobem. Některé duše na určité úrovni růstu potřebují mít všechno přesně naplánované. Čím je duše starší, tím více otevřených dveří si je ochotná ponechat, aby měla volbu. Ovšem od duše, která se na zem narodí poprvé, nelze čekat, že toho ponechá náhodě tolik, jako duše, která toho už nesmírně hodně prožila. Ne všechny duše jsou stejně vyspělé a ne všechny metody utváření osobnosti či karmy jsou stejné. Co ještě byste chtěli říci Valerii, aby jí to pomohlo? Že její srdce je větší a zároveň méně zraněné, než jsme čekali. Že díky její snaze naše duše povyrostla. Že jí přejeme, aby se podívala do zrcadla a cítila mír. Proč jste čekali, že její srdce bude menší a zraněnější? Pro její osobnost to byla těžká lekce. Tentokrát udělala obrovský pokrok. Z toho máme radost a jsme jí za to vděční. Proč neměli Valerie a DC více času být spolu?
Protože důležité bylo, aby se zasnoubili, aby domluvili, že spolu budou žít, odpověděla Valeriina duše. Samotný společný život důležitý nebyl. Rád bych se ujistil, že to chápu opravdu dobře. Proč bylo tak důležité samotné zasnoubení? Když se dvě osobnosti zasnoubí, propojí se jejich pocity a do jisté míry rozpustí hranice mezi nimi. Je to znak důvěry. Archetyp manželství znamená, že jeden druhému říká já jsem ty. Lidé během svatebního obřadu často říkají určitá slova, ale nemyslí je vážně. Valerie a Dee si nic neskrývali, takže jedna část jejich vztahu, spojení, se završila. Poté mohlo dojít k druhé části, ztrátě. Valerie žije v New Orleans, kde řádil strašný hurikán. Ten byl také součástí jejího životního plánu. Hurikán vytvořil podmínky pro to, aby se dostala k mnoha lidem, kteří přišli o někoho blízkého. Pokud opravdu zpracuje to, co se naučila o pomíjivosti ztráty a bude pomáhat druhým, je pro ně New Orleans ideální. Takže proto jste naplánovali, že bude žít v New Orleans? Ano. Byly u jejího plánování života před narozením nějaké duše, které řekly, připravuji si inkarnaci, v níž osobnost zažije velkou ztrátu, přijde o někoho blízkého při hurikánu. Mohli bychom naše plány propojit tak, aby Valerie pomohla osobnosti, kterou vytvářím? Mohlo by to tak být, ale nebylo. Valerie se zajímá o duchovní růst. Na co by se podle vás měla zaměřit? Rádi bychom ji podpořili v tom, aby vyvažovala své emoce. Když člověk přechází z extrému do extrému, musí mezi tím vždycky ujít dlouhou cestu. Když je klidný a vyrovnaný, může se dostat tam, kam chce a nemusí přitom překonávat tolik potíží nebo mu to nemusí trvat tak dlouho. Jak nejlépe by se k tomu mohla dopracovat? To pozná sama. Duše nedává přesné návody. Kdybychom jí řekli, udělej ABC, nehledala by, neexperimentovala by, neochutnávala by. Osobnost chce často znát příliš mnoho podrobností, protože se bojí, že něco udělá špatně, nebo o něco přijde, ale to není pravda. Dostane spoustu příležitostí, může si z nich vybírat. Jinak by osobnost byla jen jako robot. Je zde ještě něco, na co jsem se neptal a co bych měl pochopit? Tvé dotazy byly více než dostatečné. Je ještě něco, co byste chtěli říci? Sdělili jsme vám vše, co momentálně potřebujete vědět. Děkuji, že jste si se mnou promluvili, řekl jsem. Není za co, řekla Valerie na duše. Doplňkový výklad Stacy pro Valerii. Abychom Valeriin životní plán spatřili a pochopili co nejlépe. Požádal jsem médium Stacy Wells, aby se podívala na plánovací sezení, kde se mluvilo o blízké smrti DC a Dustina. Ještě předtím, než jsem Stacy oznámil, že Dustin zemřel v důsledku nešťastného předávkování. Tiše a zvědavě jsem čekal, dokud Stacyn duchovní průvodce neotevřel akášické záznamy a neposkytl nám informace, které jsme hledali. Vidím, jak Valerie začíná rozmlouvat s jejím duchovním průvodcem, oznámila nám Stacy. Je mi řečeno, že to je její učitel na duchovní rovině, který provázel už během tří životů. Předtím byl jejím manželem a otcem. Mluví o tom, co všechno Valerie prožila. Má mnoho zájmů na úrovni duše. Je velmi vážná. Ráda bere věci systematicky a po pořádku. Ale jakmile se dostane do hmotného těla, je to pro ní velmi těžké. Valerie. Často mi dělalo potíže soustředit se a udržet si rovnováhu. Snadno se nechám rozptýlit, pokud něco upoutá moji pozornost. Na něco se zaměřím a můj život se pak zvrtne negativním směrem. Duchovní průvodce. Z času na čas budeš vyvedená z míry a necháš se něčím rozptýlit. Ale také to bude sloužit tomu, aby ses vrátila do svého středu. Teď se mění scéna, vidím Valerii mluvit s DC.
Daisy zmlkla a naslouchala rozhovoru. Valerie velmi touží zase se s ním spojit v milostném smyslu, ve fyzickém životě. Slyším, co na to odpovídá. DC, nejsem pro tebe vhodný. Mám v úmyslu zůstat v těle jen krátce, opustil bych tě. Ona s ním ale chtěla být bez ohledu na to, jak dlouho to bude trvat. Její touha byla nesmírná. Baví se i o tom, jak takový zážitek poslouží jejím cílům. Chtějí mít společné plány, až se inkarnují, včetně založení rodiny. DC, ale budeš zklamaná. Valerie, pokud tě můžu mít třeba jenom krátce, nevadí. Poslouží to mé výzvě potom všem znovu nalézt samu sebe, objevit vnitřní soulad a vyrovnanost. Tvá přítomnost v mém životě pro mě bude darem. On s tím souhlasí, přestože ví, že jeho smrt jí způsobí velký žal. Vidím, jak jí hladí po tváři. Je plný lásky k ní a také plný soucitu kvůli tomu, čím bude ona muset projít. Ale chápe, jak užitečnou roli pro ní se hraje. Na tom, že brzy zemře, se domluvil s někým jiným ještě předtím, než se sešel s Valerií při tomto plánovacím sezení. A teď se podívám na Dustina. Stacy opět zmlkla. Její duchovní průvodce ji mezitím zavedl k jiné části plánovacího sezení. Vstupuji tam až uprostřed rozhovoru, vysvětlila Stacy. On jí už začal říkat mami. Měl své důvody, proč si naplánoval, že z tohoto života odejde brzy. Slyším znova, bude to tak jako tak. Jedná se o vyrovnání karmy. V předchozím životě měli opačné role. Ona tehdy zemřela v ještě mnohem mladším věku než teď on. On byl její matka. Měli těžký život, život farmářů plný bídy, nesmírně tvrdý a nezajímavý. Dustin toužil po větším vzrušení a proto si naplánoval život, který by mu umožnil cítit, že opravdu žije. Mám dojem, že pro něj bylo těžké u něčeho vydržet v tomto životě, kdy byl Valeriiným synem. Dustin souhlasí, že Valerii pomůže nastolit rovnováhu, jelikož ona má zase potřebu oplatit mu péči, lásku a energii, kterou dal on jí v onom minulém životě. Valerie, chci se o tebe starat, chci tě porodit a starat se o tebe, dokud to půjde. Tento typ zodpovědnosti mi nedělá vůbec žádné potíže. Budu nadále růst tím, že se budu starat o rodinu. Je to jádro mé identity. Duchovní průvodce, musíš si vypěstovat větší sebeúctu, nejen sebekázeň. I po návratu do duchovních sfér po ukončení pozemského života v sobě máš pořád zmatek v tom, kdo jsi. Máš sklon pokládat se za něčí manželku, matku nebo přítelkyni. Už dlouho je pro tebe výzvou naplno zjistit, kdo vlastně jsi, a dovolit si mít pocit, že je to opravdu dost. Tento život ti pomůže nalézt vnitřní rovnováhu. Dustin říká, že miluje oba světy, světský i duchovní stejně. Má hodně energie předešlých 6 životů. Ty byly příliš obyčejné, strašně se vlekly. V tomto životě chce vybít a vyjádřit svoji energii. Slyším, jak říká, to je ono, jdu na to, udělám to. Chtěl dělat určité věci, chtěl na to jít hned, zažít to všechno a pak se rychle vrátit domů. Hodně toho dělá i na onom světě, stýká se s mnoha dušemi, které byly jeho příbuznými v tomto i v minulých životech. Pracuje i s dětmi. Mám pocit, že to je alespoň třetina toho, co má na onom světě za úkol. Zvládá to v pohodě. Jde o děti, které zemřou ve věku 5 až 15 let. Dustin jim pomáhá. Hlavně pokud zemřeli náhle. Aby se necítili zle, hráli si a přeorientovali se. A také miluje hudbu a věnuje se jí. Ve fyzickém životě chtěl všechno stihnout, co nejrychleji, aby se mohl vrátit zpátky. Je tady někdo, kdo má podíl na jeho smrti. Domluvil se s ním před narozením. To od něho dostal ty drogy. Byl to jeho nejlepší kamarád, hlavně od té doby, co začal brát drogy. Slyším, jak Dustin říká, vezmi mě ven. Ve smyslu, buď příčinou mé smrti.
Vidím je v jednom minulém životě ve středověku. Jsou rytíři ve zbroji na koni. Bojovali v královské armádě. Dustinův přítel byl zraněn v boji. A když umíral, prosil Dustina, aby ho probodl mečem. Nechtěl umírat pomalu a v mukách. Dustin to chápal a poskytl příteli tuto poslední službu. Dustin nemá vůbec žádné negativní pocity ve vztahu k drogám, k smrti nebo umírání. Nepokládá to za nic negativního, ale za prostředek k dosažení svého cíle. Jaký byl jeho cíl? Odejít brzy. Tento život ho neměl zatěžovat. Měl jsem přijít, udělat pár věcí, užít si a odejít. Drogy byly prostě jen další zkušenost. Dustin měl jistotu, že o něj bude v životě postaráno. Že ať se s ním bude dít cokoliv, předtím i potom, co se zapletl s drogami, bude v pořádku. Protože se tak domluvil se svojí matkou. Drogy patřily k jeho vyjádření osobní svobody a byly i cestou, jak ukončit svůj život. Teď bych se chtěla ještě vrátit k Valerii, dodala Stacy. Ve všech plánovacích rozhovorech bylo jasné, že zažije hodně smutku v důsledku rozhodnutí druhých. Měla však pocit, že to zvládne. Věděla, že když zažije takové emocionální extrémy, kývadlový efekt ji nakonec přivede k vnitřní rovnováze.